Pane Trpišovský, se třemi budete určitě spokojený, ale jak se vám zamluval výkon? Tak střídavě oblačno, měli jsme dobrý pasáže, kdy jsme hráli dobře a vytvořili jsme si tlak, ale pak jsme taky měli, nechci ne úplně pasáže, ale nevynucený ztráty, kdy jsme v té ofenzivě, hlavně v prvním půli, nabídli soupeři vlastně několik breaků, místo toho, aby jsme tu situaci dohráli, takže řekl bych, že v prvním půli jsme byli takový nervózní, trošku jiný než úplně v týdnu a nedokázali jsme se dostat do tolika šancí, co se nabízelo a někdy jsme prostě zvolili zdlouhavé řešení. V té druhé půli se nám podařilo dát gól, pak přidat druhý gól a zase místo toho, aby jsme přidali vlastně třetí gól v té fázi toho zápasu, ve kterém to bylo, tak jsme vlastně s autu nechali soupeře i vlastně šanci, a kterou nás Jindra Staněk podržel, a pak uděláme úplně vlastně stejnou ztrátu ve středu hřiště a dostaneme gól, takže s důležitý body, jsme rádi, že jsme to zvládli, víme, že ten výkon nebyl úplně ideální, mohli jsme se ten zápas mít jednodušší, než byl, a z toho tlaku a hlavně z těch centrů, tady třeba v druhé půli, kolik těch situací jsme měli z boku vápna, tak jsme se prosadili hrozně málo v tom pokutovém území. Když ještě zůstanu toho prvního poločasu, vy už jste to trochu naznačil, ale komplikovali vám to Bohemians tím, jak dobře organizovali tu svoji hru, zejména v pokutovém území? Jo, jednoznačně, a ty zápasy s nima jsou vlastně podobný, loni jsme s nima hráli čtyřikrát, ty zápasy byly podobný tady v semifinále poháru, dávali jsme gól na 2-2 vlastně v nastavení a oni prostě takhle hrajou tu defenzivu, mají dobrou, v podstatě v některých fázích jsou v 7-8 lidech vlastně ve vápně a právě tam potřebujete tu dobnou finální přihrávku, a pokud třeba přišla v první půli jako třeba od Oskara na Vencurečku, jak jsme to vlastně nepochopili, takže nesladili jsme se tam úplně a bylo tam několik dobrých centrů a před vápnem nebo v tom předbrankovém prostoru jsme měli málo hráčů, takže samozřejmě to i zásluhou Bohemky, která tu defenzivu má dobrou v těchto zápasech, kdy se na to soustředí, ale říkám, dneska si myslím, že kdybychom napočítali ty situace právě z toho pokutového zeměho z boku, tak jich bylo přes 40 a my jsme z toho vytěžili vlastně nějakou pořádnou šanci až tady u toho gólu Mojmíra někde okolo 70. minuty. Mluvili jste v poločase třeba i o tom, abyste to více zkoušeli z dálky, jako to pak udělal Petr Ševčík? Jo, a my jsme měli vlastně už v plánu, už před zápasem, protože tam se právě otvírají ty místa tím, jak Bohemka má hodně hráčů tomu okolním území, tak na ty zpětné přihrávky, jako jsme tady dali loni ty góly, ale my jsme ty pozice měli jako provi tady ve 20. minutě, ale místo té myšlenky dostřeli vlastně jde do někam do průniku a pak dává centra zadní tyč a skončí za brankou. To jsou právě ty detaily, kdy úplně v té hře my jsme se dneska dobře prostě nerozhodovali v tomhle tom pak jsme se uvolnili, když jsme dali ten gól, ale samozřejmě ta střela, to jsme viděli minulý, to utkání je potřeba. Na druhou stranu, dneska Bohemka tuším 10 střel zblokovala, ono někdy máte toho hráče vlastně před sebou, oni nechávají 2-3 hráče vlastně nahoře na ty breakové situace, takže není, někdy to vypadá, že se dá vystřelit, ale máte fakt před sebou 7-8 hráčů. Vy jste si poměrně nedávno užil vítězství a také děkovačku jako hráč, teď už znovu jako trenér, tak co je lepší? Tak tady je to samozřejmě důležitější, takže já si spíš si užívám, že ten tým předvádí prostě dobrý výkony a dobrý situace, a nejvíc si užívám, že tady plný stadion, že přijde na ten zápas takovýhle počet diváků a že všichni jsou v trikách v červených. Takže tohle si užívám, tu krásnou atmosféru, která v Česku je výjimečná, a doufám, že to bude co nejde pokračovat.